Mám obrovskou radost. Vítáme mezi námi Magdalenu Vašarjevu, předsedkyni Spolku slovenských žen Živena, bývalou diplomatku a političku. Dovolte mi, abych připomněla ten fakt, že Živena je nejstarší ženský spolek na Slovensku, který funguje téměř už 150 let. Vítáme Magdalenu Vašarjevou a předáváme jí slovo. Magdaleno, slyšíme se? Dobrý den. Dobrý den. Já budu mluvit česky, protože jsem zjistila, že překládáte, takže ze slovenštiny by to bylo hodně komplikované. Ale pro mě je to... Děkuji vám za pozvání a připravila jsem si takové čtyři základní body, které mě teď zajímají a o kterých diskutujeme vevnitř Živeny, která teď už má 152 let a je to vlastně jeden z nejstarších aktivních a kontinuálně fungujících ženských spolků v Evropě. První slovo, kterému se budu věnovat, bude solidarita žen, pak odpovědnost žen, pak politická podpora pro ty nejlepší řešení a po čtvrté změna slovníku, kterým diskutujeme. Jako herečka jsem nikdy nepociťovala nějaký gap mezi tím, jak jsem byla placena já a jak mi mužští kolegové, protože mladá blondýnka, herečka je vlastně ústředním bodem mnoha produkcí a tím pádem se všichni musí starat o to, aby byla v pohodě a aby unesla tu roli, kterou má. Poprvé jsem se setkala s nespravedlností, když jsem se stala diplomatkou, a to kvůli tomu, že diplomatický systém, který byl výlučně mužský, já jsem byla první velvyslankyně, vlastně Slovenka vůbec, předpokládá, že manželka velvyslance jde, nebo diplomata jde s ním, a diplomaté dostávají 20% na tu svoji ženu, protože ta žena vlastně nemůže dále pracovat a musí odejít do nějaké jiné země spolu s ním. Ale ženy pořád bojují mezi sebou o přízeň alfa samců a kladou si polena pod nohy, ale my se musíme naučit tuhletu solidaritu, tu solidaritu, kterou se naučili nordické ženy, že bez ohledu na to, jak byly, jestli byly stejné generace nebo stejného politického přesvědčení nebo stejné pozice, jedna druhou podporovali. Tohle to se mi zdá jako jeden z nejdůležitějších kroků, které by ženy měly udělat, naučit se být solidární jedna s druhou. A protože pokud budeme mezi sebou vážit, budeme se neustále oslabovat. A současný trend, který jde světem, začal v Jižní Americe a pokračuje a je bohužel i v našich středoevropských zemích financován ze Spojených států, to znamená far right, to naříkání bílých mužů, kteří si stěžují, že ztratili svoji pozici ve společnosti, určitě určitě se nevrátíme do roku zpřed, já nevím, 1918, kdy jsme získali volební práva. Nicméně, podívejte se, kolik žen podporovalo Trumpa, nebo kolik žen podporuje politiky i ve vaší, i v Čechách, i tady na Slovensku, který prosazují tenhle ten návrat do 19. století a který posílá ženy zpátky do kuchyně, do kostela a k dětem. Takže my na Slovensku máme problém, že některé poslankyně, to, že muži za to hlasují, to dávám bokem, ale že ženy poslankyně hlasují za zákony, které jsou postaveny proti zájmům vlastně všech žen. A o získání jejich hlasů
A o to musíme bojovat právě tím, že budeme posilovat tu solidaritu mezi ženami. Druhým bodem, o kterém bych chtěla mluvit, je, já vůbec nerada, a v živeně to neděláme, protože máme mezi sebou i muže, my málo přemýšlíme o tom, co by měli udělat muži. My spíš přemýšlíme o tom, co by měli udělat ženy. A paní rektorka Mendelovy univerzity, moje přítelkyně Danuše Nerudová, už několik dokonce let nebo měsíců bojuje za to, abychom změnili důchodové systémy, které vlastně které jsou nespravedlivé a ta nespravedlivost vlastně se týká i toho pay gap, o kterém bychom teda jsem byla poprosena, abych dneska s vámi mluvila. Ženy, které se stanou matkami, jsou totiž společností trestány. Trestány jsou za to, že mají děti, o čem už tady mluvila paní Ivana, vlastně je 60% žen proti mužům je lépe, má více škol a vysokoškolské vzdělání a tak dále. A přitom společnost odsoudí ženy na to, aby se nemohly vrátit a nemohly odevzdat to svoje vzdělání společnosti. V 3 roky s každým dítětem doma, teda ten čas, který prosadili katolické kruhy hned po roce 1990, to rušení jeslí a ta narace, kterou i ženy dneska podporují, a sice, že dítě do 3 let musí být 24 hodin s matkou, jinak, že z něho vyroste nějaký kriminálník nebo nedostatečně rozvinuté dítě, odsuzuje každou ženu, vzdělanou ženu, k tomu, aby se nemohla vrátit v některých pozicích na to, co vlastně vystudovala. A tenhle ten nespravedlivý systém, proti kterému paní Nerudová bojuje, například způsobuje, že po smrti muže se ženy propadají do bídy, do chudoby, do nouze. A naše podpora ve volbách pro nový důchodový systém musí být jasně viditelná. Další bod, o kterém bych chtěla mluvit, je, že my v zkušené ženy, které jsme prošli přes ten skleněný strop, o kterém jste mluvili, my bychom měli vytvořit takovou podpůrnou velkou skupinu, která poradí mladým ženám a dívkám, jak si založit funkční rodinu, na co přitom dávat pozor, kdy mít děti, podle toho, jakou kariéru chtějí ty ženy mít. Například, nevím, jestli čtete Respekt, ale v posledním Respektu je hodnocení knihy socioložky Erin Pillows, která analyzuje dnešní moderní vztahy mezi lidmi. My pořád prosazujeme na všechny ženy ty romantické ideje, či podporujeme to. Samozřejmě komunistický režim šel jistým způsobem proti tomuhle romantismu, romantickému ponětí lásky a vztahu muže a ženy a tak dále. Protože komunistický režim způsobil, že ženy musely chodit do práce, čímž měly i vlastní peníze a to jim dávalo jistý způsob svobody, kterou dříve v tom 19. století neměly. Nicméně, položme si otázku, proč se jako společnost, a v těch evropských výzkumech je to jasné, proč se necítíme šťastní. My potřebujeme projít velkou kulturní, nebo jestli chcete, civilizační změnou.
A líderkami této civilizační změny musí být ženy. A jednou z těch změn bude vlastně, že přestaneme tlačit na tu velkou romantickou lásku mezi partnerami, kteří se rozhodnou žít spolu a mít spolu děti. A ať ta velká romantická láska zůstává v té reklamní branži, která ji velice využívá a v některých částech kultury, ale po 170 letech od toho boomu romantismu a nešťastné osudové lásky, nová generace musí mít kulturu, která v přátelství a spolupráci bude klást výš než tu krátkodobou a velice nešťastnou romantickou lásku. Musíme zdůrazňovat hluboké a smysluplné vztahy, nejenom v mikrorodině, ale i kolem sebe a v celé společnosti. To znamená, přátelství musí být víc než romantika. A o to se my, ženy, musíme postarat. A ještě jednu věc bych chtěla říct o tom Equal Pay Program, který vlastně zásadním způsobem může změnit pozici žen ve společnosti. My musíme začít přemýšlet o tom, jakou pozici v téhle nové společnosti mají muži. A jakou pozici bychom my, ženy, a vidím vás většinou mladé ženy před sebou, by měli ty muži mít. Jakou tu pozici my ženy potřebujeme, aby muži hráli. A proto je naším úkolem pomoci najít našim manželům, synům a vnukům role v této nové kultuře, která jim naplní život a odvede je od té mačistické utopie, ve které kulturně pořád jsme a kde se vlastně to far right snaží vlastně vrátit tu mačistickou pozici. Ale jelikož naši muži už nebudou vojáky, já nevím, 7 nebo 12 let ve svém životě, což bylo v historii normální, my musíme prostě najít pro ty muže role, ve kterých se budou cítit dobře. My přece vychováváme syny. A je to na nás, jakým způsobem je vychováme pro naše dcery a pro naše vnučky. Začněme debatu mezi námi, co chceme vlastně od toho mužského pokolení, pokud nechceme zůstat cynické a začít o nich myslet jenom jako o zdroj semene. Takže je to náš velký kulturní úkol a já jsem ráda, že jsem se o tyhle myšlenky mohla s vámi podělit. Moc vám děkujeme. Paní Vašarjová, mám na vás dotaz, který přišel. Obáváte se, že pandemie zasáhne do otázek rovných příležitostí a na co si dát pozor? Samozřejmě, že evidujeme například velký nárast domácího násilí. Musíme si uvědomit, že žádná ze středoevropských zemí neratifikovala istanbulský takzvaný mezinárodní dohovor Rady Evropy, to znamená istanbulský dohovor. A to je signál, který by nás měl naše čidla jaksi nastavit. A jestli musíme něco politicky dosáhnout, jako skupina žen, teda 52% žen v celé společnosti, musíme docílit tenhle symbolický krok a sice ratifikace Istanbulského dohovoru. Jinak samozřejmě nevíme zatím, co všechno pandemie způsobí a jaké změny v našem chování zavede. Určitě budeme, když začne hrozit, já nevím, chřipka nebo co, budeme nosit rouška, tak jak to dělají v asijských zemích a tak dále. Všechny tyhle ty hysterie pominou a myslím si, že se zracionalizujeme v tomhletom smyslu, ale zatím nevíme,
V každém případě ale nepočítám s tím, že by se zásadně nějakým způsobem změnila pozice žen, teda to, co si i živeniarky a všechny, třeba paní Plamínková nebo Milada Horáková nebo tyhle ty ženy vybojovaly. To znamená, že učitelky určitě se budou moci vdávat a my budeme mít volební práva. Problém je, koho volíme. Koho volíme a my pořád prostě zápasíme s tím, že ženy a hlavně starší ženy se zamilovávají do politiků bez ohledu na to, co vlastně oni prosazují a chodí. Třeba na Slovensku to bylo nejstrašnější zážitek, jak chodili na ty oslavy Mezinárodního dne žen, které pořádal pan Fico, tehdejší premiér slovenský, kde se ty ženy chechtaly na sexistických vtipech jenom proto, aby dostali nějaký zvadnutý květ nebo účerku nebo já nevím co. Tohle to my musíme naplnit život opuštěných starnoucích žen. Tohle to bude, tohle to je a na to třeba slouží živena. Ale pokud se podíváte, živena je už jediná skutečně členská organizace na Slovensku. To ostatní ano, jsou ženy ve městě, tyhle, ty, tamhle, ty, ale to jsou dvě, tři ženy, které mají jenom portál. To jsou jenom virtuální záležitosti. My se nesmíme, a tohle to bychom měli vrátit po pandemii, že virtuální svět, ať zůstane virtuální, ale my nemůžeme zrezignovat ze skutečného života a ze skutečnými kontakty s lidmi. A nemůžeme si myslet, že když něco zavěsíme virtuálně, ve virtuálním světě, že tím řešíme problém, neřešíme ho. Tohle to si myslím, že by mělo být tím, co zůstane vlastně po té pandemii. A my jsme odpovědní za to. My jsme za to odpovědní, protože my máme ty měkké schopnosti, o kterých mluvila paní Ivana. Paní Magdaleno, my vám moc krát děkujeme za vaše hluboké slova. Marie, mám pocit, že tam jsou nějaké komentáře. Určitě, já bych poděkovala teď slovy našeho publika žen, které vás s námi sledují. Paní Magdo, velké díky za opravdu inspirativní proslov. Jste pro nás velikou inspirací. My opravdu velmi děkujeme. Děkujeme za to, že jste se s námi spojila, že jste si našla čas na to, abyste se zúčastnila Equal Pay Day. Děkujeme Magdaleně Vašáriové, předsedkyni Spolku slovenských žen Živana a také bývalé diplomatce a političce. Paní...